but we can all agree that we are close as close can be. Ahoj, tak vás vítám u dlouho očekávaného videa Room Tour dětského pokojíčku. Vím, že to vydávám později, než jsem slibovala. Ale pokud sledujete storyčka, tak víte proč, jinak to asi nemá cenu řešit prostě. Ale konečně jsme teda tady a jdeme se na to podívat. Samozřejmě, sem tam vám řeknu, pokud budu vědět, odkud to je, ale budu se snažit fakt co nejvíc věcí mě tak jako napadne dát vám dolů do popisku, abyste se mohli podívat. Pokud byste to tam fakt nenašli, tak když tak napište, ale první fakt koukně do toho popisku, protože často se mě ptáte, já vám jenom řeknu, že je to v popisku videa. Jo, takže fakt první koukněte a kdybyste měli nějaké otázky, tak můžete psát na Instagram nebo na Facebook, ale to už víte. Tak jo, jdeme na to. No a začneme teda tady od dveří, ať je to jako vždycky, jsem vám to ukazovala odtuď, tak jdeme odtuď. Tohle to srdíčko, to mě občas se taky ptáte, odkud je, prosím vás. To není jako vyloženě na dveře, my jsme se tam tak jako dali, že mě přišlo takový hezký, takový jako decentní dekorace, ale přivezli jsme si to. My jsme byli, když byla že jo, Maxinka v příšku, tak jsme byli v tom hotelu Anín na Šumavě a tam právě to prodávali i takovýho medvídka, jsme koupili Aurince a tady to jsme kupovali Maxince, která teda ještě byla v břichu, ale teď to využíváme také na tu kliku, přijde mi to takový hezký. Tady máme teda, už jsem to říkala, ale stále se ptáte, tak já vám to prostě řeknu všechno teď, i když už jsem to několikrát říkala. Tady teda máme takhle tady tenhle ten metr, ten je z Pepka, tady už měříme. Aurinku už zase vyrostla, Maxinka ještě asi sem, takže ta až tak za pár měsíců. Zde teda ty obrazy zůstávaly stejný, tamhle to nám nakreslila manželova, nebo napsala, nakreslila manželova ségra, to mi přijde úplně hrozně krásný, ona je fakt hrozně šikovná. A tady tyhle ty dva obrazy, to jsou teda látkové plenky, které jsme jenom dali do obrazu a jsou to plenky od Mama Pocket. A tady tuhle tu duhu to nám udělala jedna paní, nalinkuju vám dolů ten Instagram, ale přijde mi to hrozně krásně, bylo to teďko takový jako hodně in, ale já duhu mám jako ráda, takže přišlo mi to, že to s tím dělá takový jako hezký celek. A co se týče ještě obrázku, tak zde opět zůstává teda tohle, to jsme tady už měli, to jsou holky Míry, čepičky, ty náramky, co měly v porodnici, plus každá dostala od mojí babičky minci toho roku, takže to taky schováváme. A co jsme teda přidali, co přibylo, tak jsou tyhle ty dva obrázky. Tenhle ten namalovala, je to první obrázek Maxinky. A tohle jsme s Aurinkou, já jsem to vystřihla a ona to sama nalepila a namalovala. Já jsem teda dodělala tady tu čáru, protože takhle to bylo moc smutný sluníčko. A rámečky jsou z IKEA. Tak, no a teď už jdeme teda asi na to hlavní. Myslím si, že tady to zajímá nejvíc lidí. I mně se to teda nejvíc líbí a na to jsem se těšila prostě nejvíc. A jsou to teda tady tyhle ty postele. Jsou to teda postele z IKEA. Teď nevím, jak se jmenujou. Každopádně, pokud jste sledovali to předělávání dětského pokojíčku, tak manžel jim jenom uřízl nohy a zapiloval a fakt to vypadá úplně skvěle. Nehne se to, udělal to fakt jako parádně, precizně. Takže to mám velkou radost, protože už jsem to říkala několikrát. Maxi je prostě fakt takový kaskadér a ona prostě by nám odtamtud skákala a ona jde prostě po hlavě dolů, její to jedno. Takhle jsem v klidu, máme z toho ty Montessori postýlky, což jsem chtěla, je samostatná, když se tak si vyleze, přijde mi to fakt jako prima. Tak, no, ale ještě jsem vám teda chtěla samozřejmě ukázat všechno v té postýlce. Tady spí Maxinka, opičku tady má jen tak, jako protože to jsem koupila v IKEA. Aurinka tady má z IKEA prasátko a pak tady má takovýho toho plyšáka, jak jsou teď takový hodně známý. Tak to je Kevina, prosím vás. Ale Maxinka teda s plyšákama ještě nespí, protože jí to samozřejmě ještě úplně nebere. A teda vnitřky těch deček i povlečení máme ze stránek Mimulo a. Tenhle ten copánkovej mantel, s kterým jsem teda úplně hotová, má Maxinka od šitíčko pro nejmenší a
Jako musím říct, že jako vím, že to teď je taky takový hodně, že to má hodně lidí, ale nebo dětí spíš. Ale já jsem si to nedovedla jako představit a ono to je fakt tak krásně jako pevný a takový tvrdý, že to fakt krásně drží. Drželo to docela dobře i bez té zábrany. Nakonec jsme jí sem teda dali, že s tím, že stejně jako aspoň to bude držet jako líp. A z začátku teda tam ty holky zábrany neměly, ale Aurinka mi i Maxinka několikrát prostě jako třeba spala v noci půlkou těla tam a půlkou na posteli. Tak jsme je tam nakonec dali. Obě to mají teda tak, aby se nebouchly a přijde mi to mnohem lepší. No a jinak hnízdečko už znáte, to máme šití pro nejmenší, to máme teda furt to stejný a zůstane určitě do té doby, dokud ho bude potřebovat. Jinak ještě co tak hlásím, že šití pro nejmenší, mám tam slevu 15% na tom e-shopu a to platí do 29. Takže máte ještě dva dny na to využít to. Tak to jenom hlásím i tady. Tak, pak je teda Aurinky postýlka, tak ta má stejnou deku. Jo, povlečení, to jsem ještě neřekla. Povlečení, prosím vás, máme, teď si nemůžu vzpomenout tu stránku, proto jsem prostě našla úplně náhodou na internetu, každopádně vám hodím odkaz dole do popisku a myslím, že to je možná domácí pohoda, něco takového. Každopádně jsem teda taková zvláštní věc, objednala jsem prostě holkám stejný dvě nepromokavý růžový prostěradla a Aurince to dorazilo takhle. A Maxince takhle, jako ten okraj. Jinak je to taky takhle růžový, ale ten okraj je takhle tmavej a u Aurinky je to stejný. Tak je to takový zvláštní, mě to teda nevadí. Tak fakt jako detail, ale spíš to jako nechápu, nevím. Třeba to byla nějaká jako doprodej něčeho, nevím. Tak, jinak, jak jsem říkala, Aurinky plyšáčci. Tenhle ten poštářek, ten popravdě si úplně nejsem jako jistá, odkud je, protože ten už máme fakt hrozně dlouho. Vím, že na něj se taky často ptáte, protože mě se taky hrozně líbí ty bambulky. A no, já bych jako asi kecela, protože tady jako nic není napsanýho. Mám takový tip, takže já si ho jako ještě potvrdím a hodím vám když tak taky odkaz dolů do popisku. Tak, no a potom teda, jak víte, tak tady to hnízdečko máme v tady tom designu a k tomu jsme se předtím doobjednávali, to už nějakou dobu, tenhle ten jakoby taky takový jakoby mantinel. A já jsem ho tam první Aurince nedávala a nakonec jsem teda změnila názor a myslím si, že já jsem nechtěla, aby to bylo těch vzorů jako hodně. Ale tím, že má Maxinka ještě to hnízdečko ve stejném designu, tak si myslím, že to takhle se jako hezky propojuje a vypadá to podle mě jako moc hezky, no. Tak, úplně jsem už zadejchala, to by teda byly ty postýlky. No a tady, protože tady samozřejmě vznikla jakoby mezera, tak tady jsme dali takhle jakoby tohle holkám tu kuchyňku, co dělal manžel, zatím takhle, protože oni se s tou kuchyňkou stejně extra nehráli, maximálně vždycky vyházeli nádobí a to bylo celý. Takže zatím, než tam něco jako vymyslíme, tak tam máme takhle ten stoleček a díky tomu teda tam holky nelezou, nebo spíš Maxinka. Na to máme teda plyšáčka, toho píberáčka. No a potom se teda už přesouváme sem. Zde teda máme poličku. První, proč je vlastně jakoby takhle, možná pro někoho na blbým místě, tak je to hlavně teda kvůli kameře, aby jsme prostě na holky obě viděli v klidu. Pak tu máme jednu kytičku, ta je z IKEA, jednoročce to dostala teď Maxinka k prvnímu roku a tady to je ten difuzér, co holkám ráda pouštím. Docela jsem jako ráda, že jsme to vymysleli takhle, že vlastně tady vede jak kamera, tak ten difuzer sem vede prostě takhle a ta záclona to tak jako schovává a opravdu to teda holky jako vůbec neláká, no. Tak, další co, tak tady vlastně mají holky hračky a vlastně to jsou jakoby vlastně jediný hračky, kromě knížek a jedních kostek, co holky mají. Tamhle v té krabici, já to asi nebudu jako úplně ukazovat, to se nemyslím, že je úplně zajímavý, tak tam je tak jako všeho chuť různých věcí. A tady v téhle, tak to jsou takhle jako sáčky různých věcí, různý pucle, různý dřevěný skládačky. Máme to prostě rozdělený tak, aby se vždycky jako Aurinka vytáhla jednu věc a hráli jsme si s ní. V téhle krabici jsou jako dřevěný plus hudební hračky. No zde teda, to už jsem vám taky ukazovala, to je ten koš taky šití pro nejmenší, tak máme všechny plyšáky, co holky mají, zbytek prostě jsem dala za tím bokem, aby toho nebylo milion. Tady teda má Aurinka to svoje miminko s pitíčkem samozřejmě a tady je to Maxinky, co jich dorazilo nedávno, takže teď on už takhle jezdí společně a zde typická holčičí hračka, holky to neskutečně baví, tak je to bagr, to dostali od mýho tačky a ten jako je fakt jako dennodenně si s ním jako hrajeme a nabíráme věci. Tady koukám, že holky si malovaly křídama, že jsem neuklidila, nevadí. Tak, přesouváme se dál. Ježíš, já potřebuji asi pauzu. Bože, tak, počkejte. Takže, bazenek s míčkama už znáte.
Potom tady máme tady ten polštářek, ten je firma Satins, ten je spíš tak jako dekorační, tady často na něm tak jako sedávám, když si třeba s holkama hrajem. To bylo teda dřív, teď tím, že už tady jsou ty postýlky, i tady tahle ta vlastně měkká podložka, tak úplně už nemám jako potřebu, no. Ale zatím jako to tady prostě je. A potom je teda ten sedací vak, který jsme používali u Maxinky, když byla malý miminko, a ono se to dá používat i teďkon, takže se s tím holky docela hrajou, různě na to skákají a sedějí a tak. No, potom teda tady je stoleček a židličky z IKEA, ty od nás už taky znáte, tady si holky prostě malujou, já myslím, že je to vidět. A zde je teda ten Kalax, to je taky z IKEA, tady máme teda ty knížky, tu zlatou edici, my jsme vydrželi do čísla 80, schválně dejte vidět, jestli jste někdo vydržel díl. Protože opravdu už pak jsme se na to vyprdli. No a zde teda jsou ty iniciály holek, plus ta lampička z Pepka, a ta je skvělá na čtení. Opravdu z toho, jak udělá tak akorát decentní osvětlení, že to aurinku neruší, ale já můžu číst. Opravdu za 59 korun úžasný koup, je to na baterky, takže to můžu dávat kamkoliv, fakt super. A co je taky super, je tohleto, to máme z IKEA, a to se vlastně také dává, když se otevřou dveře, tak z druhé strany se to strčí tak, aby do té jakoby díry, aby holky nezavíraly dveře, protože Maxinka se tady už několikrát zavřela. Tak, potom tady máme teda tady ty dvě krabice, tam máme různé deky, plenky a td. Zde teda jsou ty dvě krabice s těma kostkama, to už taky od nás znáte, a zde mají holky takhle vyskládané knížky, nějaký pak mají ještě vedle. No, jinak obrázky zůstaly stejný a zde máme teda druhou poličku. Ty poličky jsou prosím vás z IKEA a hrozně mě to potěšilo, protože tady tahle ta bílá deska stála myslím si, že 49 korun a tyhle ty nožičky 80, teď už nechci kecat, ale vypadá to za mě fakt jako moc pěkně a ráda jsem se držela i toho, že tady bude i nějaký to dřevo, že postele, takhle polička i obrázky, že je to takový jako, že to tak hezky jako ladí k sobě, no. A ty bambulky, ty máme z Pepka, knížky, co rádi čteme, a další kytička, taky z IKEA. No a abych nezapomněla, tak tady máme teda ještě ty závěsy, ty jsem vám už taky ukazovala. Taky se mi to vlastně líbí, že ta polička to i zastaví, že to jako nejede nikam. Holky za to vůbec netahají, což jsem ráda. Vypadá to podle mě jako fakt jako tak hezky útulně. A na ně prosím vás taky platí, je to ta firma Olzatex, na ně platí do konce října. Taky ještě slova 20% celkově na celý e-shop, takže určitě koukněte. Tak a poslední dvě věci, co jsem ještě neukázala, teda jsou tyhle dvě podložky. Tahle ta podložka, to máme ještě v tu dobu z Kašpárka, teďkon to je teda už Fido. A ta je taková ta, na ní jste se mě hrozně ptali, to je taková ta měkoučka, taková ta pěna. Je to oboustranný, my používáme teda tady tu šedou, aby to tady zase nebylo úplně jak v cirkuse. A ta je fakt jako skvělá, je měkoučka, na ní si jako hrajou holky výhradně, že fakt si to tady vytáhnou a hrajou si prostě tady. No a další věc, to už od nás taky už znáte, tak je od firmy Rutiruk a je to takový ten kořenový koberec, po kterém se chodí, různě se masírují ty nohy, klenba. Je to fakt prýma, holky to neskutečně baví, a Aurinka se na tom vždycky masíruje, že si lehne a tak jako relaxuje. A myslím si, že je to taky fajn věc takhle v pokojíčku, že prostě přes to holky chodějí a tu klenbu prostě posilujou. Tak, no a to by mělo být snad jako všechno. Já myslím, že jsem řekla fakt úplně všechno, co jsem jako říct mohla. No, uf. Jsem teda neskutečně vymluvená. Pokud by vás samozřejmě zajímalo ještě něco, teď mě ještě napadlo. Takže tyhle ty dva boxy plastový jsou z Pepka a tady ta jedna krabice, ta je, myslím si, že z Kida. Máš lahvičku? Jo, mňam. No, takže to by bylo všechno. Já doufám, že se vám holek pokoj líbí. My jsme fakt nadšený. Je to tak, miminko, ano, je to takový decentní a zároveň co mám ráda, když se jde spát a zatáhne se. Holky tam prostě vlastně nevidějí ty hračky, neláká je to, mají tady jakoby i méně těch věcí, je to podle mě i pro tu dětskou hlavičku takový klidnější prostředí, než kdyby tady kolem sebe měli milion věcí. Takže i tak jsem jako přemýšlela, že mi to přijde takový uklidňující. Spí se jim tady hezky. No tak jo, tak já se budu pro dnešní video loučit, doufám, že se vám teda líbilo a budu se těšit u dalších videa. Mějte se krásně a ahoj. Child, I know you hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve